Geometrická tělesa, krychle, kvádr, cvičení dvě. Přečteme si zadání. Rozhodněte, které stěny krychlej jsou na obrázku znázorněny. Správnou možnost označte křížkem. Které stěny jsou na obrázku znázorněny? Aha, vybírám. Sousední protější. Jo. Co vím o sousedních a protějších stěnách? Sousední stěny mají, už to vím, společnou hranu, protější nemají nic společného. Tak, co tady je? Já už jsem to tady trošku ukazoval. Jedna stěna, druhá stěna, tato hrana je společná pro obě stěny, takže to jsou sousední stěny. Ano, mají společnou hranu. Jdeme dál. Jedna stěna, druhá stěna. Nemají žádnou hranu společnou, čili jsou protější. A zde jsou další protější stěny, protože žádná z těchto hran není společná této stěně. Takže opět protější. A tady, tato vrchní stěna, tato zadní stěna, mají společnou tuto hranu. Tato hrana je společná jak pro tuto stěnu, tak pro tuto stěnu. Drží se tady jakoby za ruce, za tu hranu, mají společnou. Jsou to stěny sousední, bezvadný. Takže co jsem si zopakoval? Zopakoval jsem si, jestli poznám sousední a protější stěny. Sousední stěny mají společnou hranu, protější stěny nemají společného vůbec nic. Poznáte to? Já si myslím, že lehce.